metrů, ve hře bude 90 tisíc korun a na dráze uvidíme 11 koní, velmi nadějných a talentovaných i směrem k Velké Pardubické, ne hned k té letošní, ale třeba za rok, za dva se to může povést. Jedničku má Laverno, sedmiletý hnědák, který už tady v Pardubicích dokázal v minulosti vyhrát dva dostihy, povede ho jockey Marcel Novák, je to kůň z domácí stáje Novákově životní partnerky Lenky Kvapilové. Dvojka Stracenka ze stáje Nýznerov, ta pro změnu vyhrála dokonce dva dostihy v loňské sezóně, oba tady v Pardubicích, a triumfovala i v ceně Laty Brandisové, což je dostih, který se běhá při Velké. Daniel Vyhnálek, číslo 3 Sicilián, stáje Repete Vašina a Dana Bořánková, 65:1, Sicilián je outsiderem tohoto dostihu. Čtyřka Angostura také má vysoký kurz, 55:1, devítiletý tmavý hnědák má v sedle zkušeného žokeje Pavla Kašného. Pětka to je top favorit Gatsby, pětiletý ryzák, v Česku neporažen, porážky získával a sbíral pouze v Itálii a nebylo jich mnoho, vidíte, ta kariéra je fantastická. Kurs velmi nízký, 2,12:1 v sedle jockey Jan Faltejsek. Šestka Wise Ruler ze stáje Meridian, trenér Radek Holčák a jockey Matuský. Sedmička už desetiletý ryzák Sweet Red Wine, který loni zkoušel především přes léto běhat dostihy ve francouzském Vitelu, jednou tam byl čtvrtý, dvakrát mimo peníze. Jockey Stromský, dnes je to jeho první ryto. Číslo 8, slovenský Fort Ryan s trenérem jockeyem Jaroslavem Brečkou. Devítku má Klisna Cornelia, i ta na závěr loňské sezóny, stejně jako Stracenka, vyhrála dva dostihy. Oba koně, nebo obě Klisny, trénuje Stanislav Popelka, v sedle Stracenky je Dan Vyhnálek, v sedle Cornelie Jakub Kocman. Desítka Vel Absolut, další dvojnásobný vítěz z loňské sezóny. Trenérky Miškové, v sedle její manžel, jockey Jaroslav Miška. A jedenáctka Giorgione, soupeř Gatsbyho z loňské čtyřleté sezóny, stá Jasna, trenér Váňa a jockey Velek. Podle sázkových kurzů je Gatsby prvním favoritem, 2,35:1. Giorgione ho dokázal loni dvakrát porazit, naposledy v ceně České asociace Steeplechase, což je největší dostih pro čtyřleté během roku, běhá se při Velké Pardubické. A tam Gatsby vyhrál jistě o 3,5 délky. V sedle Giorgioneho byl tehdy Josef Bartoš, ten dneska závodí v Meránu v Itálii, a tak musel trenér Váňa povolat Ondřeje Velka ze Švýcarska. Well Absolut 8:1, favorit číslo 3, a pak už je to hodně vyrovnané. Laverno se Stracenkou 10, Sweet Red Wine a Cornelia 12. 17 Fort Ryan, 20 Wise Ruler a nejméně se věří dvojici Angostura Sicilian. Start tohoto dostihu je před překážkou číslo 1. V kurzu najdeme mimo jiné třeba Poperův skok, Drop. Ale většinu tvoří takzvané živé ploty. Přeci jenom tady najdeme i ty mladší ročníky, Gatsbymu, Giorgionemu je 5 let. Oba s krosovými dostihy loni začínali, ale patřili k největším hvězdám ročníku a právě třeba za rok, za dva, za tři by mohli stanout na startovní listině Velké Pardubické. Už se to všechno chystá. A povedlo se, když to pole bylo hodně roztažené, začínáme na překážce číslo 1 a aktivní Vel Absolut. Tradičně aktivní jde na špici, vedle něj Angostura s Kašným a také Cornelia s Kocmanem. Vítězem toho dostihu, který jsme sledovali ze záznamu s Lianelem. Živý plot s příkopem, překážka číslo 2. Naopak vzadu zůstávají Sweet Red Wine, společně s ním také Sicilián, Malá voda. Všichni bez problémů, v ideálním tempu, jak je vepředu Jaroslav Miška, tak to většinou šlape jako hodinky, dokáže odhadnout velmi dobře správný rytmus dostihu. Jsou koně na náměstí a půjdou na levou ruku. Miška s Vel Absolutem, za ním Angostura s Kašným a tlačenice mezi pětiletými Giorgionem a Gatsbym, ale už je tam o hlavu dřív Gatsby v modrožlutém Faltejsek, pod ním Giorgione s Velkem. Pátá pozice patří Klisně Stracence, šestá je Cornelia, jsou to obě Klisny z tréninku Stanislava Popelky, který už dneska jeden dostih vyhrál. A obě Klisny navazují na dobré výkony z loňského podzima. Pokračujeme sérií živých plotů a pak se půjde na Poperu skoka na drop. Angostura.
dvojice Sweet Red Wine a Sicilian. Připojil se tam k ním také slovenský Ford Ryan. Jakoby nechtěl akceptovat to rychlejší tempo. Well Absoluta. Vedoucí šestiletý hnědák má i slušnou rovinovou třídu. Před třemi lety se zúčastnil českého derby. Protože to je odchovanec napajdelského Hřebčína. Poměrně statečně zápasil s importovanými tříletky. A teď se vydává tou cestou překážkových dostihů a třeba v budoucnu zamíří ještě někam výš než do krosu třetí kategorie. Rád chodí ze špice, zatím mu to vyhovuje. Teď přivádí celé pole na drop. To zvládli výborně. Giorgione čtvrtý, Gatsby pátý. To jsou dva největší favorité. Stále se hlídají Velek a Faltejsek. Well Absolut, Angostura, Stracenka, Giorgione, Gatsby. Společně s nimi také Laverno. Překážka číslo 39 za námi. Je to tam hodně vyrovnané, ta vedoucí pětice, šestice. Malý hadí příkop, nepříjemný skok, ale vypadá to, že to všichni zvládnou. Ano, pokračuje kompletní jedenáctka. Teď je to tam trochu namačkané za Well Absolutem, ale situace se sklidní, jak se rozšíří dráha. Se zase celé pole roztáhlo. Well Absolut, Angostura, Giorgione, Stracenka a Gatsby. Oni půjdou na malou vodu a pak na prodloužený taxis. Už kopírujeme kurz dostihu, který jsme sledovali s Norderlundem a s Lianelem. A zřejmě bude rozhodovat, kdo bude mít nejsilnější motor v závěru. Jsou tam koně, kteří tlačí na tempo, jsou tam koně, kteří zatím relaxují, odpočívají v dostihu. Prodloužený taxis, teď je potřeba koně dobře ohnout doprava velmi rychle, zbytečně tam nenabrat ty metry navíc. Za Well Absolutem teď na druhém místě Laverno. S Marcelem Novákem. Angostura se tam stále drží s Kašním. Je tam Giorgione, je tam Stracenka, je tam Gatsby. Se zdá, že by na případný útok mohl být čas, ale teď už to pochopitelně žokejové budou chtít rozjet, zejména Marcel Novák s Lavernem. Za ním se vyváží Gatsby a Giorgione. Tam je teď veliká tlačenice, zvenčí Angostura, ten možná má nejvíce prostoru. Vypravdu není kudy skákat. Teď tam měl problémy i Faltejsek, navíc volnou stopu. Well Absolut první. Na druhé místo už se posouvá Gatsby a Laverno. Veliká tlačenice mezi Novákem a Faltejskem. Teď ho Faltejsek trochu přechytračil a dostává se na úroveň vedoucího Well Absoluta. Poslední skok. Gatsby vepředu, Well Absolut zvenčí. Útočit bude určitě i Laverno. Giorgione už to nedá. No a Gatsby to nebude mít jednoduché. Well Absolut ještě vzdoruje z té druhé pozice, ale už nemá síly. Tím, jak odtáhl celý dostih, tak už to prostě nedá. A Gatsby vyhraje. Nicméně to nebylo tak jednoduché. Vzhledem k té skrumáži, ale je to další výhra pro skvělého Gatsbyho. Na druhém místě Well Absolut, třetí Laverno, čtvrtá Stracenka a pátý Wise Ruler. Ten průběh byl tak trochu divoký, přece jenom všech 11 koní přeskákalo kurz a hodně se to tam motalo. A Jan Faltejsek, zejména v těch posledních fázích, ty poslední 3-4 překážky, pořád hledal prostor. Tady byl natěsno s Novákem a s Myškou. Novák se snažil s maličkým Lavernem jít podél bariéry, ale tady ho vyšší, silnější koně trochu přetlačili a Laverno ztratil rychlost. A ten tah na branku domů už nebyl takový, přeci jenom byl to zatím nejdelší dostih pro Gatsbyho v životě, 4400 metrů ještě nikdy neběžel. A tenhle napajdelský odchovanec po Egertnovi z Greek Wedding, Klis nadává opravdu výborné potomky, se zase představil ve výborném světle a je to určitě budoucí. Faltejsek navíc volnou stopu, Well Absolut první.
Na druhé místo už se posouvá Gatsby a Laverno. Veliká tlačenice mezi Novákem a Faltejskem. Faltej se trochu přechytračil a dostává se na úroveň vedoucího Vel Absoluta. Poslední skok. Gatsby vepředu, Vel Absolut zvenčí. Útočit bude určitě i Laverno. Giorgione už to nedá. No, Gatsby to nebude mít jednoduché. Vel Absolut ještě vzdoruje z té druhé pozice, ale už nemá síly. Tím, jak odtáhl celý dostih, tak už to prostě nedá. A Gatsby vyhraje. Nicméně to nebylo tak jednoduché. Vzhledem k té skrumáži, ale je to další výhra pro skvělého Gatsbyho. Na druhém místě Vel Absolut, třetí Laverno, čtvrtá Ztracenka a pátý Weiss Ruler. Ten průběh byl tak trochu divoký, přece jenom všech. Kůň, takže všechno má před sebou, takže rozhodně tohleto jméno bychom si měli zapamatovat, protože už toho povyhrál. Altejsek navíc volnou stopu, Vel Absolut první. Na druhé místo už se posouvá Gatsby a Laverno. Veliká tlačenice mezi Novákem a Faltejskem. Faltejsek trochu přechytračil a dostává se na úroveň vedoucího Vel Absoluta. Poslední skok. Gatsby vepředu, Vel Absolut zvenčí. Útočit bude určitě i Laverno. Giorgione už to nedá. No a Gatsby to nebude mít jednoduché. Vel Absolut ještě vzdoruje z té druhé pozice, ale už nemá síly. Tím, jak odtáhl celý dostih, tak už to prostě nedá. A Gatsby vyhraje. Nicméně to nebylo tak jednoduché. Vzhledem k té skrumáži, ale je to další výhra pro skvělého Gatsbyho. Na druhém místě Vel Absolut, třetí Laverno, čtvrtá Ztracenka a pátý Weiss Ruler. Ten průběh byl tak trochu divoký, přece jenom všech 11 koní přeskákalo kurz a hodně se to tam motalo. Selektivní docela rychle. Určitě, no tak, to tam, škoda, teďka nevím,